Trošku jsem pospíchal ke konci, tak bych rád ještě některé věci vysvětlil. First thing is what Jimmy was talking about when he said this two-strike plan. You have two strikes that you do something physically. Vzpomínáte, jak Jimmy říkal něco o tom, že při dvou strajcích by se měl udělat něco jiného, myslí tedy změnit něco v charakteru pohybu. And I think from a coaching perspective, that's very important. A ze stránky nebo z pohledu kouče to je velmi důležité. So that at least you as a coach can see that the player has a plan. Přinejmenším kouč může vidět, že ten hráč něco chce dělat a má nějaký plán, co s tím udělat. So that you see they know the situation. Takže vidíte, že chápe a rozumí ty situaci a ví o ní, že nastala. This happens in the United States with professional ball players. To tak je v Americe u profesionálních hráčů. Where they lose control. Když ztrácí kontrolu. So I can imagine it happens with your players. A dovedu si představit, že se to stává určitě vašim hráčům. If you could see a pitcher, když uvidíte nebo pochopíte nebo rozpoznáte, že nahazovač make a pitch and hit the batter. Po nadhozu trefí samozřejmě nadhozem pálkaře. And instead of running back to the rubber, místo toho, co by šel zpátky na metu, he steps off, he looks, otočí se, kouká na ten bod koncentrace, nadýchne se, takes a good breath, dělá to, co jste mu asi předtím řekli, teda nadechne se, znovu uvolní se. At least you see he's in control. A vidíte, že se snaží znovu dát sebe pod kontrolu. So that it gives you some visual things that you can see as a coach. A to je věc, kterou vy jako coach můžete vidět a zkontrolovat, že to funguje. Because as we talked last time, first you have to be in control of yourself. Tak jak jsme říkali předtím, měli byste být sami sebe, mít sebe pod kontrolou. Then you have to have the plan. What am I trying to do? A pak mít samozřejmě plán, co s tím budu dělat. As a pitcher, selection, location, target. A jako nadhazovač, co budete házet, kam a jakou rychlostí. As a hitter, jako pálkař, as Jimmy talked about, what pitch am I looking for? What am I trying to do? Měli byste vědět, při jakém stavu teda, co můžete za typ nadhozu asi čekat, teda, čili co s tím můžu udělat. And once I have my plan, the final thing is to trust my ability. A už jak ten plán mám, už vím, co budu chtít udělat, tak bych měl sám sobě věřit, že to jsem schopný udělat. Now defensively, a v obraně we have a circle that we talk about with the players. Máme takzvaný kruh našeho plánu. When I'm playing defense, když hraju, when I step in here, I am ready. V okamžiku, kdy si teda nakročím dopředu, stoupnu si jakoby na to pomyslné místo toho kruhu, tak už musím být připraven. What does it mean to be ready? Co to ale znamená být připraven? Knowing what you're going to do if the ball's hit to you. Samozřejmě musím vědět, co s tím udělám. Very good body position. Být dobře postaven, tělo mít dobře postavené. Okay. So now we have the outfielder. Teď máme třeba hráče vnějšího pole. In the big game. Nějaký důležitý hře. Who struck out with the bases loaded. Který má obsazený všechny mety. And now he's in right field. A teď je který byl strikeout s plnýma metama a teď jde zpátky na pravý pole. He is going to be upset. Teď samozřejmě naprdnutý. But he has to be present when he's here. Ale musí se dát dohromady, jak udělá tenhle krok na ten flag, kdy už je připravený jako obránce. If he's in the outfield doing this, a jakmile dělá v poli tohle, jít se dolů, vypovolený pupik, je už na ně vidět, že he's not here. Tak vidíte, že není připravený. And you can be sure the ball will come. A
musí být ujištěný, že míč na něj půjde. It always does. A to se taky většinou bohužel stává. So the key becomes when you step in here, you are ready. Klíčem teda k tomu, jak se připravit, je, jak udělám ten nákrok a připravím tělo, jsem připraven. Don't step in too early, because if you wait, your hands will get hard. Ten pohyb přípravy nedělejte příliš brzo, protože jakmile jste tam, už se z toho nedostanete. Get your timing so you're right there with the rhythm. Dejte se, nebo pohybujte se do tohohle místa pouze s rytmem, aby to odpovídalo i tomu odpalu. So the way the player may experience this, je to otázka zkušenosti. they may be thinking about their hitting. I suck, I'm terrible, I let the team down, I'm mad. Může se mu ani hlavou cokoliv, jsem debil, něco jsem podělal. Then I step in. Ale jde do obrany. Ball! I suck, I'm terrible, I suck. Jsem debil, ale jakmile jsem takhle, už jsem Ball zase. two! Druhý míč, zase odstoupí. When I'm here, attention out, I'm big, I'm positive, I want it. Zase jsem na tom místě, kde se cítím silný a tam jsem kladně naladěn. This is what I mean when I say you have something to go to. To je to, You have your space when I'm there. The pitcher has the rubber. The hitter has the batter's box. to je to, co měl napsáno předtím, že vždycky byste měli k něčemu směřovat, mít něco před sebou. Ať už jako pálkař, box, ať už jako narazovač metu, anebo jako defenzivní obránce musíte mít ten flíček, do kterého nastoupíte a jste veře. The hitter, I'm thinking, we got a man on first. I'm thinking I'm going to drive him. Já jako pálkař mám jedničku obsazenou, co teda si musím říct, já ho tam dostanu, já ho prostě pošlu. I look to the coach. Kouknu na kouče I get the bunt sign. a dostanu signál ulejka. I wasn't ready to bunt. A jsem připraven ulejvat. But one thing we know is when I step in here, I'm ready. A jakmile už nakročím dovnitř, musím být teda připraven to udělat. With hitting, being ready means see the ball, hit the ball. A pak už nic jiného nezajímá, vidím míč, trefím míč. Co vidím, to trefím. My thinking is done out here. This is planning. Noha This mimo is box. my plan. When I'm here, I'm looking for the ball and I'm going to drive it or hit it or whatever my plan is. But when I'm here, this is where I do my thinking. S nohou venku, je to všechno otázka plánu, můžu si o tom přemýšlet, dostávám signál, ale jakmile stoupnu do boxu, už to co vidím, to pálím. Be Franz Kafka here. Buďte Franzou Kafkou tady Be the idiot here. a nebuďte idiot tady, jestli to. Be stupid. Just see the Jo, ball, hit vlastně. the ball. Don't think. A buďte idioti v tom smyslu, zjednodušte všecko, jenom palte. Think. Don't think. Mysli, nemysli. Think. Don't think. To je to tež. Think. Don't think. Mysli, vydechni a pak už je to jenom o víře. That's the space. That's the space. V tom je ten rozdíl. Teda. Right? Now, when in your handout that I brought, Těch papírcích, co máte, when ve you strana, go through, it talks about a funnel concept. A funnel. mluví se je to typu jakoby rukávu nebo něco, co jde do trichtýře. Je to koncepce trichtýře nějakého. Let's take hitting. Tak vezmeme pálení. When doesn't it that begin? When does an at-bat begin? When does hitting start? Jo, kdy začíná start na pálce? Anyone? In the dugout. In the batter's box. At home. When I did one clinic, a person about your age said, when I was born. I said,
by se mělo mluvit o tom, jak ten nahazovač nahazuje, samozřejmě jaký je stav a vědět, do čeho jdu. For the level some of you are coaching at, Někdy ta úroveň, kterou vy koučujete, those kids have a hard time paying attention. je to samozřejmě těžké, abyste chtěli od těch dětí nebo té mládeže, aby se koncentrovali na už tagautu. Yeah. You know? But when I put on my helmet, Jak si dám helmu na put on hlavu, my hitting gloves, I am becoming the hitter. tak jak už si navleknu i pálkařskou rukavici, dám si helmu, tak samozřejmě už se ve mně stal pálkař. That's like the surgeon washing up, putting on To je jak včera říkala, když si chirurg pomyje ty ruce, vezme si ten plášť a navlíkne si rukavice, tak už se stává tím, kdo jde na věc. Now, if I am watching from the dugout, A když se dívám z tagautu, one thing that's important is, what are you looking for? musím vědět, co mám sledovat. Because when I work with a pitcher, I tell a pitcher, let him think you got a curveball. You don't have to throw it for a strike. Let him think you got it. Když ale já budu dělat s nadazovačem, tak se budu snažit, aby donutil, nebo aby mě donutil myslet si, že budu házet třeba točku. The key becomes that you know what that pitcher goes to and you have that information. Klíčem je, že samozřejmě víte, co ten nahazovač chce, nebo by měla si hodit a máte tu informaci o tom. Okay. Then I put on my hitting gloves. Tak, pak si dám ty pálkařské Put rukavice, on my helmet. narazím si helmu, Now I'm in the hole. I step out, I'm in the hole. tak vlezu do toho, vlezu teda do arény jakoby. What do you need to do as a hitter when you're in the hole? Co potřebujete dělat nebo s pálkařem, který už tam tedy vlez? Anyone? What are some things you have to do? Co by měl? Co byste s ním měli dělat? What we should as coaches do? The hitter. Co by pálkař měl dělat? Stretch. Měl by stretchovat, Take care of my body. Get my body loose. Get my uvolnit se swing loose. A little bit. I'm watching the pitcher a sledovat stále nahazovače. and maybe getting my timing with my foot. Možná si srovnat timing, jakým způsobem teda časovat, kdy tu nohu jít dopředu. And everyone's a little different what they do. A každý je samozřejmě jiný, co mu vyhovuje. But you need to be consistent in your approach. Ale měli byste to dělat stále a měli byste vědět, proč to děláte. Because baseball and hitting is a game of failure. Protože baseball a zejména pálení je vlastně hra chyb. And consistency begins with your routine. A samozřejmě to, že něco budete dělat stejně, je závislé na rutině, jak se k tomu dostanete. How many of you saw this videotape? Kdokoliv z vás už viděl tohle video? Tom House. No? Karate Kid. Oh, Remember okay. Karate Kid? What's this about? O čem to je? This is about I'm ready. Okay? And it wasn't. It wasn't. V tom filmu to znamená, to jsem připraven. Okay? So I'm here. All right? When I'm here, Tak tady jsem, můžu, I'm ready. I got a routine jsem to připraven. get myself big, to get myself centered and balanced, to be in control of me. In baseball, we don't do this. We do this. We have that funnel, we have that routine that gets us ready to perform. Helmet on in the hole, on deck. What do I do on deck? Do you face the pitcher? Are you getting the timing? What are your thoughts now? Then, when I'm walking to the plate is a very powerful thing. The plate only gets positive energy. Já to trošku shrnu teďko. Samozřejmě každý ten nahazovač, každá ta situace může být jiná
A on tím chce říct, že vlastně dostanete jakoby tím trichtýřem všechny ty informace, to, co jste viděli z dugoutu, každá situace může být jiná, vám se to nalilo do hlavy, ale výsledek, jak na to budete reagovat, bude pořád stejný, protože vy jste na tu situaci připraveni. Jakmile vlezete do boxu, tak je to pro vás už jenom pozitivní, to, co jste do sebe vstřebali po celou tu dobu, helmou, rukavicema, to, co jste viděli, už to jdete jenom províst. So now when I get here, what's the first thing I need to do? Runners on first and second, 2 outs, what do I need to do? To je jedna z těch informací. 1-2 obsazená, 2 auty, přilítlo mi to tím trichtýřem a já, co mám udělat? Number 1, I don't need to drive in a run. Nemusím to někam odpálit. What I need to do is get big. Musím tam ale přijít pěkně nažavený. Then what I need to do is clean the box. This is my box. Teď mi ho nikdo neleme, nemusím to šoupat, tam čistit něco. Then I need to take a sign if there's a sign. Most likely there won't be one, but I'm going to make a commitment to what I'm going to do. Čili místo blbostí všímat si toho hlavního, sledovat signál. Then I need to get in the box. Tak tam musím zalízt, ten mi pořád nikdo nebere, ten box. Need to get my space. I need to do the things I do. If I tap. It may be I look at the bat. Jestli jsem ten, který si potřebuje tradičně oťukat rohy nebo se podívat na pálku, tak to udělám, už to děláte pořád. And once I'm in the box and I'm in, do we have a bat there, Jim? I don't think we do, but it's... Je to součástí rituálu. I'm here. And now what I need to do, I still don't need to drive the run in. I need to see the ball and drive it. Because trying to drive the run in tightens the buttocks. Teď už nic jiného se po mně nechce, než to tam prostě nadat. A jinak budu mít problém. Žádné propojení mezi zadkem a hlavou. We call that the sphincter cranial tendon. Křížové části je to takové. Okay. Now, whatever happens, happens. Ať se děje, co se děje? What do I do after the attack? I just made an out. Okay? That's why I have to have something to go to. If I make the first out of an inning, I need to make sure I flush and let go of that batted bat if it was a batted bat. Don't put the bat down until you're done with the at-bat. You have to go into the at-bat and come out of the at-bat. Tak, jako jste k tomu přišli, tak byste měli zase konstantně odcházet. Tu, co jste schroustali, tu informaci, tak ta vám nějak už vyhovovala nebo ne, a zase z toho nějak vyjdete. At a certain point, you have to let go of the at-bat, flush the at-bat, be done with it. Zkrátka se s tím vyrovnejte, tak jak jste ji vzali, tak zase od ní odejdete. A zase spláchněte to, flush it. Now, I support my teammates. A snažím se podpořit svoje spoluhráče. We practice walking away from the batter's box after a strikeout. My dokonce cvičíme, jak se odchází po strikeoutu od mety. How do you walk back to the dugout after a strikeout? Jak tak odcházet po strikeoutu? Jak se tak odchází do dugoutu? How do you carry yourself? Jak vypadáte přitom? Yeah, because what happens to the pitcher? What do pitchers like when the hitter strikes out? Co mají nejradši narazovači, když dají strikeout? What does that do for the pitcher? Proč se vůbec dělají? Builds up their confidence. Tak, tomu samozřejmě zvýší strašně sebevědomí. What are you doing to your teammate? A co vy tím děláte pro svý spoluhráče? Making it harder for him. Vy dokonce, tak jak vy vypadáte, tak to na ně má velký vliv. Děláte to pro ně těžší. Just the way you carry yourself. Jenom tím, že vypadáte nějak a vypadáte teda zklamaně, rozladěně, má vliv i na váš tým. Any
questions on the hitting routine? Nějaký dotaz tady k té, jak pálit, rutina, co dělat. A jak teda opravdu po tom strajku? Could you show how to live after being struck out? After you strike out, you want to just walk. Let's say my dugout's there. Say I strike out. Now, when you get in the dugout, okay, all right? But don't let the pitcher see it. Okay? Don't let the pitcher see it. A nepomáhejte jejich narazovači, abyste dali najevo to, jak vás to štve samozřejmě, protože toho taky dává dolů. It's like when the pitchers do this. Jinak se takhle foukne do Next pistole. guy coming up is ready to go. You don't. Unless you got crazy. We always look at umpires' bad decision. At least it's the umpire. Whatever. Okay, but you're not intimidated by him. Important. Yeah. Okay? Question, Jim. Anyone? Can I ask something that was going back and getting in that box? And I love everything about it. This is Kevin Williams. I'm sure you know this. He got the box, done all his preliminary work, came early, all those diligent work that there was. He got here, all he said, that was his self-talk. That was all he was concerned about. He trusted, like Ken said, he trusted his mechanics, he trusted his balance, his weight. The Vynikající, catcher said they heard him say. That's it, vynikající Ted Williams říká, že po tom, co udělal všechno možné předtím, nešel na pálku, jakmile tam vstoupil, tak si už jenom sám sobě říkal, a teď musíš vidět míč, musíš ho vidět. Mike Smith said, Geronimo. The basic thing is, there's one thought that shuts down the thinking. Podstata je to, že nenecháte mozek přemýšlet na ničem jiným, ale zavalíte jenom informací, to je míč, říkejte si, co chcete, každý říká něco jiného, ale když vám to pomůže ke koncentraci, ať je to cokoliv. So to just review, it goes from helmet on, gloves on deck, or in the hole, on deck, whatever I do. Mark McGuire on deck. Všichni stejně i Mark Mark McGuire. McGuire. What's he doing? Remember the pictures of Mark McGuire on deck and he'd have his eyes closed? What was Mark McGuire doing? Co myslíte, že dělá si takový super pálkař Mark McGuire, když takhle vyleze na hřiště a pak se tam takhle postaví a zavře oči? Visualizing. Představuje si. That worked for him. Okay? That worked for him. Now, going up to the plate. Okay? Going up. Cleaning out the box. That's part of the routine. Doing what you do. Getting in the box. This is my box. I've waited 20 minutes to hit. Zase dělá svoje věci, rutiny, který dělá pořád stejně, kdo si oklepává spajky, prostě dělá to pořád stejně. Toho dodává stejný klid. Get your ass on the rubber. Let's go. Tak jen se ukaž na té metě, si říká tomu narazovačovi. You and me. Ty a já, tak pojď. A Bring řekni it, si, baby. Bring it. tak pojď, podej mi to sem. And then it may be Sid, it may be Geronimo, but at this point, the last thought in your head before you perform is critical. Ať si říká, co chce v té hlavě, ať se na to připravuje, jak chce, ať si říká míč, nebo Geronimo, ale prostě je připravený svým stylem. Každému vyhovuje něco jiného. It's the same thing for the pitcher. The last thought in his head before he makes the pitch. To tež platí pro narazovače samozřejmě. Ta poslední myšlenka před narazem je pro něj samozřejmě kritická, to znamená důležitá. I don't want to hang this curveball.
tady nebudu jenom tak mu to tam nějak podávat, tu točku. Not good. Přece mu to jenom nedám, to je špatně. Don't think of a pink elephant. Nepřemýšlejte o růžovém slonovi. What do you start thinking of? Pink elephant. Pink elephant. You don't want to screw up. Thinking about screwing up. Nechci to podělat samozřejmě. Okay? Great. Now, pictures. Narazovači. Talk routines with pictures. Začněte s narozy. When does a game start for a pitcher? A starting pitcher. Kdy začíná hra pro startujícího narazovače? Kdy? It could be when they come to the field. Může to být, kdy přijde vůbec na hřiště. It could be at their house before the game they visualize. Možná si představuje hru ještě doma. But when they come to the field, there's a set routine that they go through. A zase, ať přijde na hřiště jakkoliv, tak zase začíná rutině tak, jak je zvyklý. Každému vyhovuje něco jiného. Some of them like to be by themselves. Někdo chce být sám. Some of them like to be doing things with the other teammates. Někdo dává přednost tomu zase dělat věci dohromady. Je to individuální. You have to have them figure out what works for them. Vy musíte chápat, co jim každému individuálně vyhovuje. And the key way to figure out what works for them, A klíčová věc, jak na to přijdete, co jim vyhovuje, je, is there's a handout in your workbook máte to taky v knížce, that talks about when you perform well, what did I do? Jo, je, když se mi daří, tak proč se mi to vlastně dařilo? Musí vědět, si to umět rozebrat, co ovlivnilo pro ten jeho, ať kladný nebo záporný výkon. What was I thinking about? Oh, that's coaching. I'm sorry. I'm sorry. That's coaching, but you can use the same thing with your players. You can use the same thing with your players. What was my thoughts? Yeah. What was my preparation? Čili nejenom to se týká koučů, ale týká se to i hráčů. Každý by si měl umět sám sebe rozebrat, nebo vy jako koučové byste měli vědět, proč se věci daří, anebo ne. Co jste dělali jiného, protože se to nedařilo, nebo jiného, protože se to povedlo naopak. Because a shortened course in sports psychology v tom krátkém běhu sportovní psychologie, when I'm going well, what do I do? Když se mi daří, tak co dělám? When I'm going poorly, what did I do? Když se mi dařilo špatně, tak co jsem špatně udělal? Musím to umět analyzovat. What was I thinking? O čem jsem přemýšlel? What was my preparation? Jak jsem se připravil? What was my attitude? Jaký jsem měl vůbec přístup k tomu? How was my routine? Jestli jsem dělal věci rutině. With Major League ball players, Major League, teda ty hráči. one thing I found very successful Co si myslím, že je docela úspěšné, was when they performed really well. Když se jim dařilo, tedy ale opravdu dařilo, I would sit down and I would have a tape recorder. Tak jsem tam sedával a měl jsem s sebou magneťák. And I would have them talk about their preparation and what they did to get ready to perform. A hned jsem jim šoupnul a oni mi tam říkali to, co jsem vám teď říkal, ty body, jak se připravovali a jaký mají z toho pocit. And then maybe 3 weeks later, A pak po 3 týdnech, when they were struggling, když měli problémy, I would bring the tape recorder. tak jsem jim přinesl ten páseček zase. And I would say, someone wants to talk. Mám tady někoho, kdo si chce s tebou promluvit. Because as Jimmy said, they're sure as hell not going to listen to me. Jasné, že v tu chvíli bych mě neposlouchal. I play the tape recorder. Takže mu pustím ten magneťák. And they go, gee Ken, I'm not doing 2 of those things. Tyhle 2 věci jsem třeba nedělal. And then they thank me.
a pak mi poděkují. And I did nothing. A já jsem přitom nic neudělal, jen jsem ho nahrál. It's an easy job. To je jednoduchá práce dělat. Okay. Why did I get into that with pitches? What's your routine? Takže zpátky k nadhazovačům. Všímejte si svoji rutiny. Jak věci děláte? Kevin Brown with the Dodgers, Kevin Brown Dodgers teda. very similar to Don Sutton. You could tell before a game he was working by the clock. Ten měl systém, pracoval podle hodin. But that's his personality. Ale to je zase jeho osobní přístup. Another guy is not that structured. A jinému by to nevyhovovalo. But the pitcher does do certain things. They stretch, Dělají, right? They got to stretch. se protahují, They've got to warm up the arm. rozehřívají se nad zemá, They've got to run, start sweating. začnou trošku pobíhat, aby se spotili And then when they get to the bullpen, a pak teda zalezou do bullpenu. is the catcher up? Is the catcher down? Catcher je buď to nahoře nebo dole. Do they throw down the middle? Do they throw some in, out? What's their procedure? What's the routine that you have established for them? Jak si to ustanoví, v jakém systému teda to hází, zda hází se stojícím catcherem, nebo hází hnedka na center, nebo hází hnedka na přesná místa. And I would go as far as to have you write down, have the pitchers write down A those. já jdu ještě dál, já dokonce po nich chci, aby mi to napsali, čím začínají. Nejenom, že hodí ke catcherovi, ale chci, kam hodí a co chtějí házet. Because when you're coaching, you don't have time to be down the bullpen working with the pitcher before the game. Protože vy, když koučujete, tak samozřejmě s ním bullpenu nejste. I've been around your programs. He has to do it on his own. Oni to samozřejmě musí dělat sami. Let's make sure he has a routine to get himself ready. Tak mu dejte najevo, že trváte na tom, že musí to v nějakém systému být, nějaká rutina věc v tom. Where you get to practice this routine Když to budete dělat podle toho systému, is when the player does a bullpen during the week in practice. bude to teda dělat, i když During the week when you practice, because I think you practice. Aha, je během týdne teda, kdy cvičí, já myslím, když jako na tom špatně. Have them warm up like a game. Ale nuďte, aby se rozcvičovali stejným způsobem, jako by šli do hry, i při tom tréninku. Take advantage of that practice bullpen. Tím vlastně se to skvěle stane výhoda, to je pro něj plus ve hře. At a certain point, the pitcher needs to end up. V určité fázi by měl ten nadhazovač skončit. First he needs to warm up the arm. Nejdřív si potřebuje zahřát ruku. Then he needs to warm up his pitches. Pak potřebuje taky rozehřívací nadhozy. Then he needs to mix up his pitches and practice pitching. Pak už hází tedy na přesnost, ven, dovnitř. And then I encourage starters to pitch the first inning in the bullpen. A pak se snažím, aby ty startéři si nadhazovali bullpenu. What's the toughest innings for a pitcher? The first? Co je nejtěžší pro nadhazovače? Ten první inning nebo And the fifth? nebo pátý? First, because every pitcher has a hard time getting started. The fifth, because that's where they get the decision. Čili první inning je těžší, pátý, protože se musí... Jo, první a pátý. A tam ten už musí házet s rozmyslem. No, se rozhoduje zápas. If he can pitch the first inning in the bullpen, Jestli může házet ten první inning bullpenu, always go from the bullpen to the dugout. Where you practice on the side warming up, then go to the dugout. pak jde zpátky do dugoutu. Then when you go out to start the game, Pak jde zase ven z toho dugoutu, aby začal hru you're pitching the second inning. a hází druhý inning. Okay, now, what does a pitcher do when he gets to the mound? What's the first thing a pitcher needs to do? Co by měl takový nadhazovat dělat v první okamžiku, kdy stoupne na metu?
housekeeping. Clean the mound. Měl by si tam uklidit, jako když je doma. Clean the rubber. Seznámit se s prostředím, uklidit si metu, očistit si ji. Take possession of the mound. This is my mound. Uvědomit si, že teď je to prostor pro něho a že teď on tam bude královat. Now you have 7 pitches. Máte 7 nahozů. What do you do with each pitch? Co děláte s každým tím nahozem? Right? And you go through that. So you have a routine to get yourself ready to Čili pitch. máte zase jakoby tu rutinu, ty koleje, které by vás měly dovít na ten váš dobrý výkon. I come off the field. Vejdu z pole, jdu do dugoutu. Coach may talk to me. You may talk to your pitcher. Your catcher may talk to the pitcher. Všichni jdou za váma, nebo možná chtějí s vámi mluvit, jak coach, catcher vám chce něco říct. If the pitcher doesn't hit, a když pitcher nepálí, this is his time where he needs to just sit down. Teď je jeho čas, aby sedl a prostě si to promyslel a odpočinul si. He needs to flush anything, flush it. Potřebuje všechno spláchnout, Jirka nám spláchne. He needs to just relax. Potřebuje si odpočinout. Doesn't need to root for the offense. Run, score. No. Má svýho dost, nepotřebuje se dívat na útok teďko, on má svou práci. 2 outs. 2 outy. Už by měl trošku zbystřit. 3rd out. 3. out. So get closer to the mound. A jde do práce. Then I go again. A zase, That's routine. protože má rutinu, tak to pro něj není nic neobvyklého. Kind of leads into your next topic, but I appreciate you discussing how a coach supports routines rather than interferes with them, Right. intervenes when they're losing their routine to get it back. Měl by koučová role je teda, nebo měl by zdůraznit, jakým způsobem kouč může ovlivnit to, že se narazovač dostane do té rutinní práce, nebo když ji ztrácí, tak by měl být kouč ten první, který by měl vědět, že je něco v nepořádku. We have a pitcher in the group. Je tady nějaký nahrazovač, Understand English. který rozumí anglicky, tak nějakého anglicky mluvícího nahrazovače. Cháďaj. OK, máme tady 2. That would be parallel pitching. We got our catcher. Máš tam catchera. You're pitching. Okay. I want you to just work out the stretch. Okay. And I want you to go through, and I want you to make some pitches. Tak rozcvič se, dej si pár nahozů. Get the ball back. Pěti si míč taky. Se chytil balón. Máš tam praváka nebo leváka? Má černý dres. Zase si chytil balón. Ty máš napsaný. Říkáš, já nevím, co jsi dělal. Já nevím, čím to je, že šumíte. Ball 2. Good. Yellow light? No, I mean, you're working on the strap. Good, so you're coming back. You're flushing. You just flushed a little stuff. Okay, great. Now you're Tak, teď to spláchnu zase. Okay. Hitter steps out.
in. Yeah. One thing to play with your breath, just, not everyone's going to do this, but just play with it. When you're here, and exaggerate it. Zkus to přehnat, ten výdech, zkus to přehnat. Jakmile stoupíš na metu a ruce se sklidní, výdech. Whatever, wherever you want. But when you take your breath, make it bigger. Máš to přehnat. Notice the shoulders when he breathes. Notice what happens when we're here and he goes. Všimněte si, co udělají ramena, že jdou dolů. If the kid's here, Jakmile jsou u dětí, vidíte ramena nahoře. all you want on mechanics, but the shoulders tight. Vidíte, že jsou v tenzi, že mají That problém. tension comes from here up. A jde to z té křížové oblasti samozřejmě. Relax as you exhale, just letting those shoulders go. Když vidíte, že i ty ramena klesnou, tak je to v pořádku. Okay, so now we got two balls. Tak už máme 2 boly hozený. Okay. Ground ball, shortstop, error. Shortstop. Byl to od pána dvojku, ground ball. Got first and second, right? He's working out of the stretch. Má obsazeno 1, 2. Have you flushed that yet? No? Odstup. Ready! Ready! That's the word. Yeah! He wasn't ready. Caught him. Tak vidíte znovu, nebyl připravený, jakmile tam stoupí, Good. Okay. Then you're ready. Good. Then here we go. First and second. tak mám 1, 2, Strike. strike. No, tak Good job. bude pitch out. Oh, he did it to first. Tak, a už je to balk tady. Throw to second. Throw to second. Okay. Good. Back. Nechytil míč od dvojky. When do they practice doing it? Kdy? So you're getting to practice it. At the same time, you can work your mechanics as well. Zároveň přitom můžete cvičit i mechaniku toho hodu. And maybe I pick-offu samozřejmě. But my point being this, the beautiful thing about doing this is there's no ball. Co je na tom dobrýho, ale že on v tu chvíli nedrží fakticky míč. Which means there's no result. Žádný výsledek z toho není tím pádem. Which means it's process and mechanics. To znamená, soustředíme se na mechaniku a na to zpracování vůbec, na provedení. And part of those mechanics are the mental mechanics. Součástí toho celého procesu je samozřejmě i mentální příprava nebo mechanika myšlení. You can take 7-year-olds. Můžete si vzít 7 let, When you're doing toss with them. když děláte s nimi toss. After about, what kids do is they do this. It's toss or whatever. Boom, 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 boom. When the hell do you hit like that? A znáte to u dětí, když je dáte před stojan, tak do toho řežou tímhle způsobem, chtějí si prostě odpálit. After about 3, whether you're on the tee or toss, have them just step out. Přimějte, aby prostě to nedělali tímhle způsobem, aby věděli, proč tam jdou a nechte je odstoupit, vydechnout a znovu. Get back in. A zase zpátky Then here. a pak palte teprve. When the kid is struggling with the tee, instead of have them step out. Just breathe. And then get back in. Když si má problémy, nedaří se mu, tak ho donutať. Si odstoupí, vydechne si a znovu aby byl připraven. It's something that both gyms have said. Něco už, co Jim vám říkal. Whatever you're going to do in the game, Cokoliv děláte ve hře, you have to practice. musíte samozřejmě cvičit i. And in your case,
See, in the United States, when Jim coached community college, he had 3 hours a day with his team. Correct? Jim, když trénoval, tak měl dokonce 3 hodiny na trénink denně. You don't get that. Ale vy to nemáte samozřejmě. You don't have that much time, do you, with your kids? Přeci nemáte, nebo máte? Nemáte. So you got to increase the quality. Vy musíte zvýšit samozřejmě intenzitu, tedy kvalitu vlastně. The other nice thing about working with your pitchers doing this. Když to děláte teda s narazovači, No wear and tear on the arm. není žádné nebezpečí z toho, že mu zničíte ruku. Že ho unavíte teda vlastně. We do this with some players, when they do this, they sweat when they're done. Když to děláme takhle intenzivně, tak naši hráči se spotí. Because they're really working. Protože opravdu je to makačka. Not only physically, Nejenom fyzicky, but mentally. ale hlavně psychicky. When you start with this, Když s tím začali, 5 minutes at the most. tak nejdýl 5 minut jsme to dělali. Maybe even 2 minutes. Možná 2. So they really understand when I have my foot on the rubber, it is special. Když musí pochopit, že zkrátka jak jsou na metě, tak musí být připraveni a soustředí a koncentrovaní. When I step in the batter's box, it is special. Jakmile vstoupím do boxu odpalovacího, tak je to prostě výjimečná věc a musím být připraven. But do you understand the breath aspect of it? I think what's very important that here and here. Good question. Okay. Let's say the umpire, you make your pitch. The umpire makes a bad call. Byl nadhoz, rozhodčí to špatně fouknul a ty seš, nevím, co tam ukazuje, naštvaný asi. Release it. That could be your flush. Yeah. Tak potřebuješ to spláchnout. Right. That's a flushing breath. That's a letting go breath. Okay? This breath, selection, location, yup. Tohle je nádech nebo výdech koncentrace. That's getting you ready to trust. That's what we call the trusting breath for a pitcher. To je ten výdech, který jakoby sebedůvěry. Víte, znáte to i z karate vlastně a z těch sportů, z jogy, ze shiatsu. Všude se vydechuje. This is crazy, but what I watch when I watch pitchers between pitches. Je to možná hloupý, ale co mě zajímá, je sledovat narazovače mezi narazama. I watch hitters getting in the box. Zajímají mě pálkaři mezi odpalama. I watch routines. Zajímá mě rutina, jak co dělají po každý. And tomorrow I'll show you some videos of routines. A zítra vám ukážu nějaké video takových mechanických rutin. Thank you for the translation because I changed everything and I apologize. Because of me. Make it hard, so you had to deal with adversity. Yeah, you're welcome.